Gól to je velká radost, protože oslavovat gól, to je vrchol v tom zápase. S fotbalem jsem začínal na Bohemce ve 12 letech, kdy mě brácha přivedl na nábor, který tenkrát Bohemka pořádala. Já jsem byl z brankářské rodiny, takže se mě tam bohužel neptali, co by jsem si chtěl zahrát za post, a rovnou mě šoupli do brány, ale já jsem vždycky chtěl dávat góly, ale tenkrát řekli, hele, seš Kouba, seš docela dobrý v té bráně, tak to s tebou zkusíme v bráně. Cesta do ligy byla poměrně rychlá. Už v 19 letech jsem Bohemce dostal příležitost odchytat pár zápasů v první lize. Vzpomínám se na můj vůbec první, který jsme odehráli na Interu Bratislava, a vyhráli jsme, získali jsme 3 body, a pro mě to byl tenkrát obrovský zážitek, a já vlastně v 19 letech jsem naskočil do profesionálního fotbalu. Dal jsem branku z penalty za stavu 3-0. Bylo to, myslím si, že tady na tu branku, kdy mě v podstatě spartanští fanoušci vyvolali, abych tu penaltu šel kopnout, a tenkrát to začal vlastně Zdeněk Jánoš, slavistický parťák, který už asi 2 nebo 3 penalty takhle proměnil. No a spartanští fanoušci chtěli, aby gólman taky nějakou penaltu dal, takže jsem běžel přes celé hřiště tady a za toho rozhodnutého stavu už jsem tu penaltu proměnil. Do půlky to bylo fajn, to byla taková euforie, a od půlky hřiště už jsem začal přemýšlet, co bude, kam to kopnu, a říkám, jako když jsem si stavil balón, tak v tu chvíli jsem nevěděl, ale řekl jsem si, hele, kopni to tak nějak, hlavně trv bránu a ono to nějak vyjde, a nakonec se dopadlo dobře, v konce gólman šel na druhou stranu, takže to bylo fajn. Já jsem těch penalt měl nakopaných poměrně hodně v tréninku, ale přece jenom ten zápas je o něčem jiným, a ty nervy jsem měl docela veliký.